Počkej. A to nic nepila. Juro, nejezdí mě tam. Tak si to přestane internet a došel čil, dokud to je naprosto tak. Bez rady dohodí. Máš prdel špinavou, ty vole, to si sednu tady do auta. Ale už ujela. Postav se na tom Co to trávu. postavit? Víš, si do... Ne, já musím sama. Ty tam podrží. Ne, na tom trávu se prostě postav. Besino, běž na balkoni. Tej trávě by ti to šlo. Ona plave, dívej, na trávu. Ty vole, plná borka. Ty vole, ještě budu slupek staví, aspoň. Můžeš tady všechno stávat. Pane bože, kam je? Bez vody. Nechte ho, Marci. Ty bože, co to je? Ty jo, to je strašný. Běž na balkon. Jo, to je úplně hrozný, jako. Tady si tu Slovácku, budeš na proti straně. Dívej. Ty vole, no to je strašný.